Aqui, nahoře. No, co noha? Maňo. Jo, co noha? Co noha? Dobrý. Špatný. Jo, přední kamery. Špatný? Beru prašky a ho. Dobrá. Jaký? Imagini. A dobrý? Noha, lepší? Imagini. Je to horší. Monča už tady nespí na zemi, už spí nahoře? Nahoře. Ona se tam dostala už sama. Už. Aha. Už to vylezla. Jo. Já si vylečím, já jsem řekla jedinou věc, ve nemocnici se nepůjdu. Já vím, to jsou malé věci.